Nižší podstatou každé organizace jest, že se jednotlivec říká uplatňování svého osobního mínění i svých zájmů a obojí obětuje prospěchu většiny. Adolf Hitler, Mein Kampf. První skinheads se v západní Evropě začali objevovat ve druhé polovině 60. let. Tento způsob revolty proti společenským konvencím se postupem času měnil také v protest proti barevným přistěhovalcům, kteří představovali levnou pracovní sílu. K vyholeným hlavám, které dali název celé této subkultuře, skinhead znamená v doslovném překladu kožené hlavy, záhy přibyla i směsice mytologických a historizujících odkazů. Nejdůležitější z nich je symbolika a ideologie nacismu a fašismu. Z těch vychází rasová nesnášenlivost většiny skinheadských skupin. S 20letým zpožděním dorazily kožené hlavy k nám. Na začátku si skinheads sedali za jeden stůl se svými dnešními úhlavními nepřáteli anarchisty. Většina z nich k ním dokonce předtím patřila. S revolucí v roce 1989 padl společný nepřítel obou skupin, totalitní systém. Cesta k tomu, aby se ze skinheads a anarchistů staly dvě nesmiřitelné skupiny, byla otevřená. Klíčovým se stal rok 1988, kdy populární herec David Matásek založil spolu s Danielem Landou skupinu Orlík. Svoboda přinesla Orlíku masovou oblivu. 2 alb se dohromady prodalo asi 140 000. Orlík na nich hlásal svou pravdu o bílém jezdci, který jede bílou Evropou, a nejvýznamnější média v zemi mu uznale přizvukovala. Za stupínky skupina Orlík zaznamenala veliký skok z 16. na 5. místo. Účast na koncertech byla zpočátku jedinou aktivitou skinheads. Hudební skupiny formulovaly myšlenky, byly agresivní a hlučné. Kolem nich začaly vycházet první skinheadské časopisy, z jejich členů vzniklo tvrdé jádro holých lebek. Netrvalo dlouho a z kulturní sféry se idea výlučnosti bílé rasy stěhovala do ulic. Klatovy, únor 1991. 3 dny trval pogrom, při kterém 30 klatovských občanů zaútočili na romskou rodinu. Pogrom nepřežil 22letý Rom Emil Bendík. První rasistickou vraždu nemají na svědomí skinheads, ale spořádaní občané. Již předtím vyšli do ulic skinheads. Na začátku května roku 1990 po několik dní napadali skinheadské bojůvky na Václavském náměstí a v přilehlých ulicích lidi odlišné barvy pleti. První útok následoval po koncertu skupiny Orlík. Mezi obětmi byli také 2 pracovníci kanadské ambasády. O 2 dny později vystoupili obě vůdčí osobnosti kapely v televizních aktualitách. Situace v poslední době není příliš zdravá pro demokracii. Chtěli jsme prostě varovat jenom naše kamarády, že svým chováním se můžou dostat velmi snadno mimo zákon a že obecní mínění na ně může nahlížet jako na fašisty a na ortodoxní rasisty. A můžeme se 100krát prohlašovat, že ne, že jsme jenom Češi a Češi a Češi, ale nebude nám to nic platný. My za to zase tak moc nemůžeme, protože my, ještě jednou opakuju, nejsme fašisti a my k fašismu nenabádáme, naopak na těch koncertech prostě proti tomu celkem jako nějak jsme a zpíváme to i v Orlík na čas přestává koncertovat. Českými městy však už volání po bílé zemi zní naplno. Skinheads byli v té době téměř neorganizovaní. O to otevřeněji propagovali rasovou nesnášenlivost. Se zdviženou pravicí pózovali médiím. Hnutí začíná používat specifickou symboliku. Co v západní Evropě vznikalo několik desítek let, stihlo se v České republice za necelé 2 roky. Symbolika vychází většinou jednak z takzvaných symbolů Černé internacionály, čili neofašistické internacionály z 60. let, které jsou zase zástupnými symboly používanými již v 30. letech v Anglii a Francii, částečně v nacistickém Německu a samozřejmě ze symboliky zbraní SS. K tomu se samozřejmě přidružují
ještě jiné symboly, zase většinou zástupné, které vycházejí zase z prostředí, řekněme, Konfederace amerických států, amerického jihu a různých mezinárodních neofašistických organizací. Ideje Orlíku přitvrzuje skupina Braník a na podiích se postupně objevují další skinheadské hudební formace, jako Vlajka, Bulldog nebo Zášť 88. 2 osmičky v jejím názvu jsou šifrou pro pozdrav Heil Hitler. Jejich texty jsou otevřeným návodem k rasismu. Skupina Orlík se také vrací na koncertní pódia a i její řeč je o poznání srozumitelnější. Původně zašifrovaný hit Bílá liga už není zpíván pospátku. Druhá deska je mnohem lepší než první. Je už vyjasněná, žádný takový schovávačky jako Ali Pagil, to tam všechno na ostro. Cikáni, všechny tyhle ty šmejdi. První deska nemá názor, druhá deska má názor. Heslo Bílá síla je překladem anglického originálu White Power. Heslo White Power je heslo původně britských nacistů už z konce 20. let. Ovšem do většího povědomí se dostalo až tak někdy kolem roku 1962. To skinheadstvo je heslo samozřejmě dobové a zase ten keltský kříž uprostřed této nášivky, to zase byl zástupný odznak britských neonacistů a neofašistů, protože tam bylo zakázáno dlouho používat svastiku. Tvrdé jádro skinheads. Holá hlava pro lidi, kteří se v něm pohybují, není módním výstřelkem či rebelií proti rodičovské autoritě, ale součástí ideologie, pro kterou jsou schopní mnohé riskovat. Sformování tvrdého jádra bylo klíčové pro další rozvoj hnutí. V celé republice se jedná jen o několik desítek lidí. Na něj jsou hlášeny kontaktní PO boxy, přes které probíhá komunikace. Hrají v kapelách, vydávají časopisy a pořádají srazy. Stát se součástí tvrdého jádra není vůbec snadné. V některých skupinách existují i několikaleté čekací doby, v průběhu kterých musí žadatel prokázat věrnost myšlenkám i vůdcům. Pohybuju se vlastně mezi naciskinheady a fašisty. No. Ta důvěra těch skalních, ta trvá velmi dlouho. Postupně člověk, jako, když začíná, tak dřív, jako, když člověk začínal, tak to bylo ještě lepší, že těch skinheadů nebylo tolik, jako je dnes. A vlastně původně prvně se seznámil s těmi jako mladšími a ne s tou elitou a postupem pak vlastně jako se dostával jako, do styku s tou elitou a pak mluvil už s nimi. A z začátku samozřejmě ho nebrali, jako pohlíželi na něho jako na kinderskina, jak se říká, a potom vlastně postupem jako už to bylo lepší a pak se s nimi bavili a už ho začali trochu uznávat. Struktura vznikajících skupin skinheads připomíná fungování náboženských sekt nebo teroristických skupin. Programem je nenávist a agrese. Období let 1990 až 1993 je v České republice dobou pouličních rvaček a pogromů. A ve skinheadské hierarchii samozřejmě, že existují vůdce. Vždycky je potřeba nějaký ten vůdce. A i prostě, i když jsou ti mladí, když mají nějakou tu svou bandu, tak vždycky musí mít toho určitého svého vůdce a pak toho provokatéra, který vlastně jako většina z těch skinheadů prostě, když něco je, tak sama by do té bitky nešla, ale jakmile ten první vyběhne, prostě dá tu první ránu, tak ostatní těží za ní. Střetnutí skinheads s anarchisty. Útok zahajuje Michal Procházka, jeden z údajných vůdců ilegální národní obce fašistické, kterou před 4 lety jako pokračovatelku prvorepublikového politického dobrodružství generála Radoly Gajdy založili pražští skinheads. Dokument natočený na zakázku